podcenil český stát přípravu na pandemii, vládl při jarních nákupech ochranných prostředků ve vládních kruzích chaos a pokud ano, bylo možné mu předejít a jaké podněty předal nejvyšší kontrolní úřad kvůli svým zjištěním policii? Hostem 20 minut, které vysílá radiožurnál Český rozhlas Plus, je dnes prezident nejvyššího kontrolního úřadu Miloslav Kala. Dobrý den. Dobrý den. Stát podcenil přípravu na pandemii, nákupy ochranných pomůcek provázel chaos, výrazné cenové rozdíly, nedostatky v jejich kvalitě i problémy s dopravou. To je v kostce výsledek kontroly vašeho úřadu za období od 1. ledna do 31. srpna loňského roku. Začněme tím, že ministerstvo zdravotnictví neaktualizovalo pandemický plán od roku 2011. I když mu to tedy tehdy nařídila vláda. Nutno říci, že se za tu dobu vystřídalo 5 ministrů a 4 hlavní hygienici. Kdo za to nese odpovědnost? No právě ti ministři a hlavní hygienici, protože vláda jim uložila svým usnesením, že mají pandemický plán aktualizovat každé 2 roky, mají prověřovat, zda ty zásoby a zda celá ta připravenost, ta infrastruktura je v pořádku a zda reaguje na nové hrozby. Možná bych připomněl, že v těch letech také přicházela varování Světové zdravotní organizace, byly zkušenosti s takovými nemocemi jako SARS, Ebola a podobně. A ty se nás naštěstí nedotkly, ale byly dostatečným varováním, abychom se na takovou situaci připravili. Andrej Babiš vám skázal, že jste v NKÚ, jak on řekl, objevili Ameriku, že situaci před pandemií podcenili všechny státy. Je pravda, že na událost takového rozsahu opravdu nebyl 100% připraven nikdo. Dá se to chápat jako dostatečná omluva pro to, jak byla připravena Česká republika? Tak určitě to zaskočilo všechny. Na druhou stranu někdo byl přeci jenom připraven lépe a někdo hůře. A já bych chtěl říci, že takové vzkazování si navzájem nemá vůbec žádný smysl. Smysl má to, co jsme udělali. Popsali jsme tu situaci, doložili jsme jí doklady a chceme, aby v budoucnu se taková situace neopakovala. A není pravda, že je to úplná Amerika. Podívejte se, jak jsme se připravovali na případnou ropnou krizi v minulosti. Byla hrozba, že vypukne válka v zálivu, že budou problémy s dodávkami z Ruska a podobně. A stát se rozhodl, že vynaloží obrovské finanční prostředky na to, aby měl dostatečnou zásobu ropných produktů na 100 dnů dopředu a do dneška tuto zásobu drží. To znamená, tady je potřeba stejně razantní opatření, které je samozřejmě drahé, je samozřejmě organizačně náročné, ale ta infrastruktura se vám potom v případě, že ta krize skutečně vypukne, tak se vám vyplatí. Koordinovat aktualizaci a zpracování pandemického plánu je základní povinnosti ústřední epidemiologické komise, která byla k tomu stanovena v roce 2006. Problémem je, že se ta komise nebyla svolána, vlastně ministrem zdravotnictví byla svolána až 27. února. Je toto součást problému? Mimochodem, teda svolána byla po 6leté pauze. No určitě to je součást problému a hlavně je to indikátor toho, že něco nefungovalo a někdo tu situaci zatraceně podcenil. A je větší problém to, že pandemický plán nebyl aktualizován, anebo že ten platný byl opomíjen, že nebyl respektován? Vy se to snažíte spojit, ale já myslím, že obě dvě ty části mají svoji hodnotu. Podívejme se na to, že ten pandemický plán například předpokládal, že velkou zásobu té první pomoci, těch prvních ochranných pomůcek, roušek, respirátorů, budou mít poskytovatelé zdravotní péče. Oni skutečně, minimálně tedy fakultní nemocnice, které my můžeme kontrolovat, tu stanovenou zásobu drželi. Ovšem ta byla stanovena pouze na úrovni 20% personálu té nemocnice a jenom na jedno použití. To znamená, ani nepokryla veškerý personál v nemocnici. To znamená,
mělo se aktualizovat co? Mělo se aktualizovat to, že když se objevila takováto pandemie takového rozsahu a minimálně od ledna všichni viděli, co se děje v Číně, v tom městě, které bylo uzavřené a tak dál, tak minimálně v té době se tato věc mohla řešit a ti poskytovatelé péči si měli tu nedotknutelnou zásobu navýšit. Podobně správa hmotných rezerv, kde bylo uloženo nějakých 10 000 respirátorů, což při těch číslech, která dnes známe, vidíme, že vlastně nepokrylo vůbec nic. A pak je samozřejmě teda ta druhá část, to znamená, jestli se mělo podle toho pandemického plánu postupovat striktněji nebo méně striktněji, na to takto vyhraněný názor nedokážu říct, protože je to hypotetická otázka, co by bylo, kdyby. My tam popisujeme v té zprávě, jak dlouho trvalo svolání toho krizového štábu, ustavení a tak dál. To znamená, myslíme si, že ta odezva měla být razantnější, ale úplně striktní stanovisko k tomu říct nemůžu. A zaznamenal jste, že by byl pandemický plán v poslední době aktualizován? Ne, v poslední době si myslím, že nebyl aktualizován, že zůstává tak, jak je. Tomu bych se na druhou stranu nedivil, tak teď tady zuří nějaká bitva nebo nějaký problém. To znamená, všechny ty věci je potřeba zaznamenávat a samozřejmě zpětně vyhodnotit a upravit. Samotné nákupy ochranných pomůcek podle zjištění kontrolorů NKÚ provázel chaos daný i tím, že na ministerstvu zdravotnictví a ministerstvu vnitra existovaly na sobě nezávislé nákupní týmy, které podle vás nespolupracovaly. Ve svém stanovisku ale ministerstvo zdravotnictví tvrdí opak. Prý ta spolupráce probíhala na denní bázi. No je otázka na denní bázi čeho, takže zkusme se podívat na to, že ve stejný okamžik kupovali oba týmy stejné zboží za různé ceny a pravděpodobně si na tom trhu i konkurovali. Nicméně my opíráme to stanovisko taky o zkušenosti mezinárodní, kde podobná situace byla ve Velké Británii nebo v Lotyšsku a kde oni velmi záhy ty týmy sloučili a využili to, že za ten stát mluvil jeden a ten jednal. Na druhou stranu připouštím, že v té situaci, která byla, kdy ministerstvo zdravotnictví nedokázalo tak rychle sformovat ten tým, takže nastoupil druhý tým ministerstva vnitra, takže to určité krizové překlenutí té situace bylo, ale určitě by bylo správné, aby do budoucna za stát jednala jedna organizace profesionální, která ty věci a ty postupy bude mít prostě zvládnout. Já se vrátím k tomu, jakým způsobem reagovalo na tu zprávu, reagovalo zdravotnictví, to tvrdí, a teď cituji, existence dvou nákupních týmů ministerstva vnitra a ministerstva zdravotnictví stát nějak neoslabila, protože ministerstvo vnitra nakupovalo především přímo v Číně a zásobovalo kritickou infrastrukturu, pracovníky v sociálních službách a další skupiny obyvatel, zatímco ministerstvo zdravotnictví nakupovalo od jiných dodavatelů z různých částí světa a zásobovalo zdravotnické pracovníky. Co vy na to? No, těžko se mi to komentuje. My jsme především vytkli ministerstvu zdravotnictví v této části, že nezajistilo průzkum trhu a nenastavilo pravidla pro hodnocení nabídek, to znamená ta spolupráce, byť byla na denní bázi, tak nebyla o tom nejdůležitějším, to znamená, co se na trhu děje a jaká budou pravidla pro hodnocení těch jednotlivých nabídek. Ministr vnitra z ČSSD Jan Hamáček reagoval tak, že úkolem jeho rezortu tu nebylo plošné zajištění ochranných prostředků. Jak řekl, a už jste o tom taky mluvil, ujali se toho až ve chvíli, kdy bylo evidentní, že ministerstvo zdravotnictví ani jiná složka státu to není schopná sama zvládnout. Čili toto vám zní logicky. Ano, to připouštím, že tak bylo a všichni si to ještě pamatujeme, ty počáteční zmatky a tu nejistotu, takže to zní logicky a proti tomu těžko lze nějak protestovat. Říká ve 20 minutách Radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus Miloslav Kala, šéf Nejvyššího kontrolního úřadu. Upozorňujete na mnohdy přemrštěné ceny a to se zase vracíme tady do toho sledovaného období. Myslím, že toto bylo někdy v březnu loňského roku. Například respirátorů. Extrém byl, už to zaznělo všude možně, 777 korun za kus. Tady se ministerstvo zdravotnictví hájí tím, že šlo o čas. A tady zase cituji, chaos a doslova komerční džungle na počátku pandemie panovaly na celém globálním trhu. Je to omluva?
Omluva to podle mého názoru není, protože zhruba v týdenním rozptylu se to zboží nakupovalo třeba za 250 korun, v některých případech i méně, takže určitě to omluva v tomto smyslu není. Chaos panoval, globální trh byl otřesen, jednotlivé státy mezi sebou soupeřily, ale to neznamená, že je možné opomenout ten pohled na hospodárnost takovýmto způsobem. A když se podíváme na ty rozptyly a na ty rozdíly mezi ministerstvem vnitra a ministerstvem zdravotnictví, tak vidíme, že u ministerstva zdravotnictví, zejména v té oblasti FFP2, ty rozdíly byly skutečně výrazně vyšší než u ministerstva vnitra. Některá zjištění z té kontroly jste předali jako podnět policii. Můžete být konkrétní? Já vás musím trošku opravit. My po zahájení této kontroly jsme byli vyzváni orgány činnými v trestním řízení, abychom jim poskytli součinnost. Pro tuto součinnost já jsem zbavil příslušné zaměstnance úřadu mlčenlivosti a tuto součinnost jsme v plném rozsahu poskytli. Nemohu být nikterak konkrétní na ty věci. Jednak se vztahuje obecná mlčenlivost a jednak se vztahuje i embargo ze strany policie, takže nemohu k těmto věcem víc říct. Tedy to, co jsem četl v novinách, že podnět jste podali vy, tak to není úplně přesné, jak jste teď vysvětlil. Naopak policie oslovila vás. Ano, přesně tak to bylo. Bylo to na základě toho, že jste tedy, nebo že policisté znali nějaké výsledky té vaší kontrolní zprávy předběžné? Ano, měli informaci samozřejmě veřejnou. My jsme tady ve vašem studiu slíbili, že tuto kontrolu provedem, takže to byla veřejná informace. A na základě toho nás po nějaké době kontaktovali a vyžádali si určité informace. Je pravda, že jste o tom mluvil ve 20 minutách Radiožurnálu Českého rozhlasu Plus, takže teď se zabýváme výsledky té kontroly. Ministerstva zdravotnictví a vnitra zaplatila v tom sledovaném období za leteckou a železniční dopravu ochranných pomůcek z Číny skoro miliardu, přesně tedy 987 milionů korun. I tady jste našli nesrovnalosti. Jaké? Tak začal bych tím, že byl vytvořen takzvaný letecký most a byla zajištěna technika letecká, která měla to zboží dopravovat. My jsme poukázali na to, že ne všechny ty lety byly plně vytížené a některé tedy byly významně nevytížené. Je potřeba zase na vysvětlenou říci, že ta situace byla taková, že my jsme dostali určité okno, do kterého jsme se museli vejít s tím naplněním toho letounu, a pokud to zboží nebylo připraveno, procleno, prostě deklarováno a tak dále, tak nebylo propuštěno a tím pádem to letadlo odletělo poloprázdné nebo poloplné. Takže to byla jedna situace. Druhá situace, která je podle mě závažnější, byl převoz určitého zboží soukromých firem. Zde jsme zase poukázali na tu skutečnost, že náš stát nezajistil to, aby to zboží jednak splňovalo tu výjimku Evropské komise, že se nebude proclívat a nebude platit daň. To znamená, tady nebyla jistota, kde to zboží skončilo, zda skončilo na komerčním trhu nebo tam, kde mělo, to znamená bezplatně někam být převedeno k použití. A další problém byl, že smluvně nebylo zajištěno, kdo tuto část přepravy uhradí. Jednalo se o částku asi 80 milionů korun, která podle našeho názoru je vysoké riziko, že nebude uhrazena. Ale nevíme to, jestli to je nebo není zaplaceno. V době ukončení kontroly toto nebylo známo. Další problém vidí NKÚ v kontrole kvality dodaných pomůcek, zejména ústenek a respirátorů. Proč? Ministerstvo zdravotnictví se ohrazuje, že jakmile to bylo možné, tedy podle nich od 27. března 2020, testovalo údajně všechny respirátory a upozorňuje, že kvalita osobních ochranných pomůcek nebyla nikdy předmětem reklamace ze strany příjemců.
No, ze strany příjemců tomu moc nerozumím. Nevím, jak příjemce ústenky by měl reklamovat, jestli prošel testováním nebo ne. K tomu se těžko můžu vyjadřovat, ale ten argument sám o sobě mi nedává příliš smysl. To, co je potřeba říci, tak byla udělena výjimka České obchodní inspekce. Pro splnění této výjimky bylo třeba zajistit soulad minimálního technického stavu toho výrobku s platnými nařízeními. Tento soulad se prokazoval samozřejmě některými doklady, které byly k dispozici, a potom institucí, která měla zajistit prověřování toho souladu a té kvality. Tam my jsme prokázali, že respirátory například, které vyhověly tomu testování kvality, tak představovaly asi 30% z celkového finančního objemu. Nebyly testovány respirátory v objemu asi 20%. A při prvních testech kvality téměř polovina toho finančního objemu, to znamená asi 13 milionů kusů, nevyhověli. Promiňte, jak tomu rozumět při prvním testu kvality? Tak, to znamená, že se opakovaly ty testy? Tak, oni rozhodli, že nevyhověli a následně byli znovu testováni. Tam, a pak už prošli. No, tak tam byla situace různá, například ta, že se snížila ta ochrana třeba z FFP2 na masky a podobně, a pak při těch nových testech některé z nich prošly. Přesto poměrně velká část z toho vzorku, který my jsme posuzovali, tak velká část neprošla vůbec a přesto byla distribuována. Ve 20 minutách mluvíme s prezidentem Nejvyššího kontrolního úřadu Miloslavem Kalou. Připomeňme, že kontrolní zpráva čítá bezmála 100 stran, a to nepočítám ještě tu datovou přílohu, ale ona se zabývá obdobím od začátku loňského roku do konce srpna, což nám může dnes připadat, že už je to dávno. Není možné ty výsledky takového šetření jak uspíšit? No, uspíšit je nelze, nebo my jsme sami měli ambice dokončit to trošku dřív. Na druhou stranu obdrželi jsme vzhledem k rozsahu té kontroly celou řadu potom námitek, které jsme vypořádali, a vůbec ten text dá dohromady a všechna ta data verifikovat a podobně. Takže myslím si, že nějaký hon za to, abychom to ukončili o měsíc dřív nebo později, nemá smysl. Podle mého názoru ta zpráva má svoji hodnotu. Ukazuje, že stát nebyl připraven, ukazuje, že ta nepřipravenost je šíleně drahá a vytváří prostor v tom systému, prostor pro nejrůznější záležitosti, které jednotlivě sice popisujeme, ale to nejdůležitější z toho vyplývá, že na jakoukoliv krizi má stát své občany ochránit, připravit, má na to nějakým způsobem reagovat. Já jsem tady hovořil o té ropné bezpečnosti, ale jsou země, kde mají prostě seismické nebezpečí, jsou země, kde může hrozit vlna tsunami a podobně, a povinnost státu je se připravovat dopředu. Prostě když přijde zemětřesení, tak už nemůžete zhánět bagry a nebo nějakou techniku, která bude odstraňovat ty následky a zachraňovat ty lidské životy. Takže toto je podle mého názoru to nejdůležitější, co ta kontrola ukázala a na co se máme zaměřit. Prostě hon dneska o to, jestli respirátory byly za 700 korun nebo za 500 korun, je samozřejmě důležitý, aby se poukázalo na to, že někdo se lhal a někdo se možná obohatil, ale to nejdůležitější, aby se to neopakovalo a abychom byli lépe připraveni. A zaznamenali jste tendenci ke zlepšení situace? Já doufám, že ano. Já myslím, že všichni deklarují, že ta situace, že to poučení z té situace musí přijít. Na druhou stranu vidíme teď, já nevím, nákupy těch testů. Možná tušíte, že jsem se na to chtěl ptát, protože když to uvedeme jako příklad, tak stát vyžaduje od zaměstnavatelů, aby se lidé pravidelně testovali antigenními testy. Ale ty testy mají, a k tomu mířím, velmi rozdílnou kvalitu. Například viroložka Ruta Chezy minulý týden v tomto pořadu řekla, že by se testy měly prověřovat ve státní laboratoři a nefunkční vyřadit. To se tedy neděje a je jasné, že testování je tedy částečně nefunkční. Za jak dlouho
bude NKÚ schopen tuto dnešní zřejmě špatnou praxi vyšetřit, zdokumentovat a dokumentaci zveřejnit? No, zase to bude v řádu měsíců, pokud kolegium rozhodne o zařazení takové kontrolní akce. Ale na co poukazujete? Poukazujete na to, že stát selhává v tom, že vydává těm dodavatelům těch testů jakási oprávnění, že je tady můžou prodávat a přitom je netestuje. Znači, je to selhání? To není selhání těch výrobců, to je selhání toho státu, že vydal seznam mnoha výrobců a nerozlišuje tu kvalitu. A paní Tachecí, pokud to takto říká, tak říká, některé z nich nejsou kvalitní. Ale stát má celou řadu institucí, které mají v tento moment konat. NKÚ tady na toto prostě není určeno. NKÚ vždycky přinese tu informaci až ex post. Tomu úplně rozumím, ale kdo za to má tedy, nebo by měl nést odpovědnost? Protože vy jste mluvil o tom, že věříte tomu, že už jsme se, nebo se stát poučil. Ale tohle příklad toho, že ne asi úplně. Tak ten, kdo sestavuje ten seznam, pokud je to ministerstvo zdravotnictví, pak ministerstvo zdravotnictví. Já to se přiznám, že přesně nevím, ale musí přeci být instituce, která toho výrobce zařadí na ten test a má mít jednoznačná kritéria, že ten test bude plnit ty požadavky paní hygieničky nebo viroložky nebo těch odborníků, o kterých hovoříte. Překvapily vás nějaké dnešní reakce na tu vaši právě zveřejněnou zprávu? Já myslím, že spíše pozitivní. Já musím říct si, že ten zájem je velký. Předpokládám, že bude velký zájem o tu datovou přílohu a tam je určitě třeba nějaký čas, aby si to zpracovali. Takže já z toho mám pozitivní pocit a hlavně si myslím, že moji kolegové, a byl to velký tým a široký tým a pro nás to nebyla jednoduchá situace, kontrolovat přes 1000 faktur, 400 dodacích listů, 1500 dalších dokladů, smluv a dalšího. Takže byl to skutečně enormní rozsah. S takovým rozsahem se běžně nesetkáváme. Možná mi dovolte, abych svým kolegům za to poděkoval, protože skutečně tu práci odvedli dobře. NKÚ kritizoval, že státní rozpočet nebyl připraven na výrazné zpomalení ekonomiky ani na mimořádnou krizi, která nastala v souvislosti s pandemií onemocnění COVID-19. Zase, vzala si vláda podle vás té vaší kritiky a zkušeností z předchozího roku nějaké ponaučení? No dovolte, abych vás opravil. My jsme to neříkali v souvislosti s krizí COVID. My jsme to říkali dávno předtím, než COVID vypuknul. A říkali jsme, že stát pouští běžné výdaje příliš, že ta politika je příliš expanzivní, že nevytváří rezervy a to nejhlavnější, že prostě nereformuje tu státní správu, aby byla modernější, levnější, efektivnější a tak dále. Bohužel ten vývoj nám dal zapravdu dříve, než jsme my čekali a zdůrazňuji slovo bohužel. Nedá se nic dělat. V této oblasti vidíme predikce, které oznamuje ministryně financí už na příští rok, že schodkové hospodaření státu bude pokračovat a já se obávám, že to je velký problém a že uvolnění té fiskální politiky tímto způsobem, že způsobí České republice další náklady, které možná budou srovnatelné s tím, co tady teď řešíme. Pravomoci nejvyššího kontrolního úřadu by se měly rozšířit, aby mohl prověřovat také hospodaření firem, ve kterých mají stát nebo samosprávy většinový podíl. Je nutno kvůli tomu změnit ústavu. Jak daleko je tato legislativní úprava? Ta legislativní úprava prošla velkou většinou poslaneckou sněmovnou, je v Senátu. Senát v tomto případě nemá lhůtu, to znamená, zatím se tam projednává a nikam se příliš neposunula. Takže je nebo není politická vůle změnit nebo zvýšit pravomoci nejvyššího kontrolního úřadu? Já se obávám, že v Senátu příliš není, ale nevím, jsem ubezpečován o tom, že to projednávání bude dokončeno a postoupeno k hlasování na plénu Senátu. Chystáte jako nejvyšší kontrolní úřad nějakou další obdobnou kontrolu, možná méně rozsáhlou? Samozřejmě, tak náš plán kontrolní činnosti má asi 35 kontrol. Pokud se ptáte na ty covidové, tak jsme teď nedávno zařadili kontrolu právě hygienických stanic, kde si myslíme, že část odpovědnosti za tu situaci leží. Takže snad v příští
příštím vydání našeho pořadu uslyšíme. V 20 minutách byl hostem Miloslav Kala, prezident Nejvyššího kontrolního úřadu. Já vám moc děkuju, nashledanou. Děkuju, těšilo mě. Příjemný poslech dalších pořadů přeje Vladimír Kroc.